páru s Brandonem Nešem, který se včera předvedl pěknou střelu z voleje. A pozor, chyba Klimeše, střela Neše a Klimeš navrátila, který postupuje s Kotoučem. Teď doležal a střela Romana Pšurného. Hledal před rakou Milku, je to gól! Tomáš Plekanec to zkusil sám a ten puk se tam odrazil. Zřejmě mezi nohy Lukáše Klimeše a Kladno jde do vedení 1-0. Zajel si až do rouku zjiště a hledal Jelínka, který na první tyči vyzkoušel Lukáše Klimeše. Ale Rytíři, teď Patrik Machač. Našel tam Melku a přihrávka před branku na Zikmunda. Teď ještě Machač tízněný nedokázal Klimeše. Ještě říhá. No a teď nevěděl, kde má půlka. Dopředu se žene Marek Sikora. Sám proti Cikánkovi v oslabení. A Marek Sikora zkoušel zakončit mezi nohy a Cikánek sklapnul tu mezeru včas. Nejprve 27 vteřinové oslabení, 3 proti 5, ale teď Ladislav Zikmund, jeho střela, gól! Tak takové nenápadné akce teď zapršelo. Rytíři nejprve nevyužili dvojnásobnou početní výhodu. A potom se svičil s Adamem Kubíkem na křídle. A zrovna Kubík našel Svedlunda, Svedlundova střela, je to gól! Linus Svedlund zvyšuje na 3-0. Asmova vybídl Tomáše Plekance, ten ještě přihrává středadový Plekanec, těsně vedle. No, našel Říhu a Jiří Říha, Klimeš výborně zasáhl. Opět Petr Vampola u puku. Vampola, jeho přihrávka, je to gól! Vampola nádherně našel Antonína Melku. A ten tváří tvář prázdné brance nemohl než skórovat.